Čau lidi, vítáme vás na kanále VKutil.cz. Dneska tu jsme opět po dlouhé době obě se ségrou. A co jsme si pro vás přichystali? Přichystali jsme si pro vás top 10 tanečních filmů. Tak jdem na to! Jako první film tu máme film z roku 1987. Řekla bych, že se jedná docela o filmovou klasiku tohoto žánru. V originálním názvu to najdete jako Dirty Dancing a v českém překladu to najdete jako Hříšný tanec. Teď, kdo z vás nezná Hříšný tanec, tak to je zajímavé. Je to skoro hřích. Přesně, je to skoro hřích, protože podle mě Hříšný tanec patří mezi fakt totální kultovky. A doopravdy podle mě se to dá říct jednovitou, o čem to je. Je to o tom, že prostě je skupina bohatých lidí, kteří vyjedou do jednoho rezortu. No a v tom rezortu právě se slečna zapíše na hodiny tance a právě do svého učitele se zamiluje. I když je z nižší vrstvy, vy tam máte krásné porovnání těch vrstev. A podívejte se, jak to dopadne. She thought it would be just another summer vacation. Who's that? Oh, them. They're the dance people. But it turns out to be the time of her life. Let's be now! I can't even do the merengue! He teaches her what she can do. Baby, I don't see you running up to daddy telling him I'm your guy. Well, with my father, it's complicated. I will tell him. I don't believe you, baby. She shows him all he can be. What they learn from each other feels too good to be wrong. Jako druhý film tu máme film z roku 2006, téže je z Ameriky. A řekla bych, že tuto sérii se stejným názvem většina z vás zná, jmenuje se to Let's Dance. Jeden mladík je velice talentovaný, ale je to také průšvihář a udělá průšvih a díky tomu si musí odpracovat veřejné práce v jedné místní škole. No a tam se potká s jinou úžasnou slečnou, která potřebuje připravit úžasné vystoupení. No a v tom vystoupení se oba dva spojí a vytvoří vystoupení baletu spojenou s hip-hopem. Hello, who is that? Hey. Love a man in a uniform. I have to find a new partner. Have you talked to the second year students? I've auditioned a bunch of them. Ready? I'll do it. Are you kidding? I was just trying to help. Okay, wait. Catch me. And you say that he can dance? He's adequate. Adequate? 2:30 tomorrow. Bring tights. Tight? Wait, what? A jako další film tu máme film z roku 2000. Tento film byl natočený v koprodukci s Francií a Velkou Británií a jmenuje se Billy Elliot. Tento film je o tom, že jeden mladík, protože jeho tatínek z něj chce mít drsného boxera, tak ho přihlásí na kurz boxu, jenomže mladík se vzhledne v baletu. No a protože je v něm velký potenciál a talent, tak se dokonce bude hlásit i na prestižní baletní školu. No ale tam je zápletka hlavně v tom, že musí tu jeho vášeň pro balet pochopit jeho militantní táta a bratr. Jesus Christ, Billy Elliot! You're a disgrace to them gloves, your father and the tradition to this box and all! Why don't you join in? Plenty of boys do ballet, you know. Puffs. Ballet. I used to go to ballet. See? Like for girls. I could have been a professional dancer. Will you shut up? I've got this audition in Newcastle in a couple of weeks. I want to be a ballet dancer here, like. Don't be stupid. Jako další film tu máme film z roku 2001, opět je z USA. A v originálním názvu ho najdete jako Save the Last Dance a v českém překladu ho najdete jako Nežádej svůj poslední tanec. V tomto filmu jde o to, že jedna mladá dívka se musí odstěhovat do drsné části Chicaga za svým taťkou. No a protože, znáte to, to není úplně ono, kde předtím vyrůstala, tak se tam se kamarádí na nedlouho s jinou vočinou a tam má pohledného bratra. No a protože oni dva se spolu dejí dohromady, protože spojuje láska k tanci a zároveň láska k tomu druhému, tak navíc musí vyřešit konflikt mezi rodinami, protože jdou proti sobě na ostří nože. Hey, you dance? I used to. Guess it was pretty tough, leaving all your friends. I'm gonna say all those goodbyes. Cool outfit. Slamming outfit. Oh, you should hit steps with us tomorrow night. Steps ain't no square dance. It's
That's all right. I dance in circles, probably around you. Oh! I'm supposed to be dizzy by now, remember? From all those circles you danced around me? Oh, sorry. What's she doing? Two-stepping? What do you want? Do you want Juilliard? What I want is to wake up and see my mom again. A jsme přesně v polovině. Jako další film tu je film z roku 2016. Na jehož vydání spolupracovala Velká Británie, Rusko, Ukrajina a USA. V originálním názvu ho najdete jako Dancer a v českém překladu ho najdete jako Tanečník. V tomto filmu jde o to, teda hlavně bych chtěla podotknout, že je to životopisný film, tak jde o jednoho významného umělce, který dokáže vlastně díky své talentu a nadání a vášní se vypracovat do velmi vysokých výšin. Od národního britského baletu až po americkou scénu, Rusko, a on tačil všemožně. A to je vlastně celý snímek vypráví o jeho životě. Takže se na to určitě mrkněte, protože to je velmi zajímavý film. Sergej Polunin, youngest ever principal male dancer. He was so controversial. You've admitted in the past that you danced after taking cocaine. The media pushed and pushed and pushed. And has quit the Royal Ballet. It just exploded. When I was little, I had such a passion. My family moved around the world to support me. I really did feel a lot of pressure. His family was broken, and he felt like, what's the reason for me dancing? What's the reason for me pushing this hard? I wasn't able to make everything fine and good. A jako další film tu máme film z roku 2000. Jedná se opět o americký snímek. V originálním názvu ho najdete jako Center Stage a v českém překladu ho najdete jako Tanec s vášní. Tento snímek pojednává o semknuté skupině mladých talentovaných baletních tanečníků, kteří se připravují na významný recital. Nejenom, že tomuto recitálu obětují veškerý svůj volný čas, ale díky němu je rozstřídí a pošlou je dál na prestižní školu v New Yorku. Takže oni nejenom, že tomu obětují veškerý čas, ale tam je spoustu dramat, jak se vlastně vyvíjí ta situace před tím samotným recitálem. One of our students. Jody Sawyer. We have so many promising students this year, I find it hard to keep them straight. Don't worry, I won't forget. Does he seem as cocky in person as he is on TV? I heard he hasn't spoken to anyone. He talked to me. What's your name, dear? Jody Sawyer. You need to concentrate on your turnout. Does that help? Probably not, but it doesn't hurt. She's so good. Yeah, just ask her. You're not like most of the girls here. Your technique is nowhere near where it should be. Are you kicking me out? I want you to really think if this is the right place for you. Jako další film tu máme film z roku 2016. Tento film natočilo USA a Rumunsko a jak v českém překladu, tak v originále ho najdete jako High Strung. Tento snímek pojednává o tom, že jedna baletka chce za každou cenu mít co nejlepší vystoupení. A shodou okolností potká jenom nadaného huslistu. A díky němu se jí podaří, aby spojila balet s tímto huslistou, no a vytvoří úžasné vystoupení. A díky tomu ona si splní svůj sen. I can't remember when I started dancing. It's always just been who I am. The music is always there, burning inside me. If it stays trapped within, I will be consumed. What's your name? Ruby. I'm Johnny. You live upstairs? These are my roommates. We're the Switch Deck crew. Crazy idea. You can enter into this contest. Winner gets $25,000 and scholarship to the Manhattan Conservatory of the Arts. What a plan. So you want us to dance with you in a classical shindig? Yes. Jako další film tu máme film z roku 2020. Je to film z USA a v originálním názvu i v překladu ho najdete jako Feel the Beat. Tento snímek pojednává o tom, že jedna sebestředná tanečnice promrhá svůj konkurs na Broadway. No a díky tomu se musí vrátit zpátky do svého rodného městečka. No a tam skoro okolností potká skupinku mladých holčin, které spolu cvičí a sestavují různé taneční vystoupení. No a ona se rozhodne je vycvičit a dostat je do elitní taneční prestižní soutěže, aby ona sama si mohla splnit svůj sen. Your career is over. But Miss Simmer, if you let just let go of me, please let go. Me explain. Please. How many people have watched this? Like a couple hundred? Oh, more like 30,000.
But who's counting? My career is ruined. Listen, honey, just come home, okay? April? You have to come by the studio and say hi to the girls. It would be such an inspiration. You want one of these? A dance competition. I want to be on Broadway. How are we going to do that? I'd say you have a 0.0001% chance of making it. This competition doesn't look so dumb. Finals are in Atlantic City with big Broadway judges. I'll do it on one condition. We win. Jako předposlední film tu máme opět film z roku 2020, opět film z USA, a však tentokrát se jmenuje Work It a v českém překladu ho najdete jako Mákni. Na to snímku mladá a talentovaná dívka se touží dostat na jednu prestižní vysokou školu a aby je zaujala, tak si myslí, že umí profesionálně závodně tančit. No a díky tomu se seznámí s mladým klukem, který už tady netančí, a díky tomu ji zpátky dovede k tanci toho kluka a vytvoří velkou nadějnou taneční skupinu. 6, 7, 8. Senior year, I needed to join the dance team because the more extracurricular activities you do, the higher your chances are of getting into a top-tier college. Woodbright High. Oh, isn't that the school with the dance team? I keep it lit. Squirrel friend, are you for real? I'll start my own damn team then. There it is. Say what? Jako poslední film tu máme film z roku 2003, opět je z USA, a jak v českém překladu, tak v originálu ho najdete jako Honey. Tento snímek pojednává o jedné talentované barmance, která tančí hip-hop. No a protože si jednou všimne režisér, tak jí dohodí místo choreografky a ona tím strmě stoupá na vrchol. Je úspěšná, má bohatství, takže logicky přestane si všímat svých starých přátel. Jenomže ona pak zjistí, jakou daň za to ten režisér chce. No a protože se postaví přes rozcestník mám nebo nemám, tak se vrátí zpátky od znova. Když spadne, protože se stane na černou listinu, spadne zpátky dolů. No a díky svým přátelům se dostane postupně zase zpátky nahoru. I like that. You guys should come to my class. Your class? I teach hip-hop at the center. The center? All her life, she's been determined to make it on her own. What about what I want, Ma? This girl right here. This moment right now, this is yours. No man gives something like that without expecting something like this in return. But you know you should stay away from him. He's dangerous. Doufáme, že jsme vás navnadili na to podívat se na nějaký z těchto tanečních filmů. Jinak pro dnešní video to bude vše. Budeme rádi za jakýkoliv like, sdílení, koment a případný odběr. Nezapomeňte si zapnout zvoneček, aby vám naše další video neuniklo. Nezapomeňte se podívat na webovou stránku akvarijnirybiška.cz, odkaz najdete dole v popisku videa. Také si nezapomeňte podívat na moji knížku Generace tajemství sídla lovců, odkaz na Instagram a Facebook této knížky najdete také dole v popisku videa. Pro dnešní video se s vámi loučím já, Segra, náš nejlepší kámoš Karel, a máme vás tady v hrudní kosti.